Dámy a pánové, já bych se rád vyjádřil k bodům, které dnes projednávala vláda České republiky a mají bezprostřední vazbu na rezort ministerstva zemědělství a také mi dovolte jedno avízo na dnešní večer. Začnu zákonem o významné tržní síle, respektive návrhem zákona z řad koaličních poslanců, kterým bylo navrženo zrušit zákon o významné tržní síle. Musím připomenout, dámy a pánové, že zákon o významné tržní síle tady prosadila sociální demokracie jako opoziční parlamentní strana a udělali jsme to proto, abychom srovnali podmínky obchodních vztahů mezi velkoobchodními řetězci a mezi dodavateli, tedy mezi našimi zemědělci a potravináři, alespoň k úrovni, která je běžná v západní Evropě. My jsme velmi znepokojeni poměrně strmým růstem ceny potravin v České republice. Za posledních 5 let, dámy a pánové, zdražily potraviny o třetinu, o více než 30%. Za hlavní viníky považujeme jednak pravicovou vládu, protože se tady zvýšila daň z přidané hodnoty, a to o celých 10% bodů, z 5 na 15% bodů v průběhu vládnutí pánů Nečase, Kalouska a dalších. A samozřejmě dalším faktorem, který ovlivnil významně cenu potravin, jsou právě velké řetězce, které mají podle našeho názoru nadměrné, vysoké a neprůhledné marže. Sociální demokracie trvá na tom, že pánem na trhu s potravinami bohužel není zákazník, ale obchodní řetězce je její nákupčí a to je špatně. My chceme, aby tím hlavním pánem na trhu s potravinami byl skutečně český spotřebitel, český zákazník. Nyní jsou to řetězce, které rozhodují, koho vlastně pustí k zákazníkovi, respektive toho, koho vpustí do obchodní sítě, a to prostřednictvím velmi tvrdého diktátu svým dodavatelům. Jsou to praktiky, které neváháme označit nekalými obchodními praktikami a proti tomu sociální demokracie ostře vystupuje. Zákon z roku 2009 byl tedy nezbytný proto, aby se začaly narovnávat dodavatelsko-odběratelské vztahy, což je jednoznačně v zájmu občanů České republiky jednotlivých spotřebitelů. My chceme jít cestou postupné novelizace. Uvědomujeme si, že ten zákon z roku 2009 sám o sobě ještě není dokonalý a samozřejmě v průběhu času je třeba přijít s některými novými ustanoveními. Nicméně jsme šokováni opakovanou snahou české pravice zákon o významné tržní síle zrušit. Ono se ukazuje, že už dávno neplatí ono známé Klausovo, že trh vyřeší vše. V tomto případě naopak trh nevyřešil nic, došlo k jeho významné deformaci a výsledky této deformace teď musíme řešit. Dovolte, abych nyní řekl, které věci považuje sociální demokracie za klíčové z hlediska udržení zákona o významné tržní síle. Je to jednak splatnost 30 dnů, to znamená zkrácení doby splatnosti, která dříve byla v násobcích této lhůty. Většina obchodních řetězců ji dodržuje a znamená to samozřejmě významné ekonomické ulehčení pro dodavatelský sektor, tedy pro český agropotravinářský komplex. Zákaz vratek. Jedná se o odstranění finanční zátěže dodavatelů, které vyplývají ze špatného a nezodpovědného plánování nákupčích. V minulosti například u pečiva, u pekárenského zboží dosahovaly tyto vratky ohromných rozměrů. A platí, že řetězce měly sice jaksi regály přeplněny pečivem, ale současně to znamenalo ohromné plýtvání potravinami, které nakonec musely být na účet dodavatele likvidovány. Myslíme si, že by měl zákon dále obsahovat zákaz přenášení pokut, protože nelze podle nás smluvně zajišťovat odpovědnost dodavatele za pochybení obchodníka. Byla tady běžná praktika, že pokuta za zboží, které bylo prošlé a přesto se nacházelo v regálu, tak bylo smluvně přenášeno na dodavatele. To je podle nás absolutně nepřijatelné. Myslíme si, že by měl být nadále zakázán prodej za podnákupní ceny. To vede, dámy a pánové, k významné degradaci výrobků a také k situaci, že část, zejména značkových výrobků, se prodává prakticky pouze v takzvaných akcích. Dokonce si myslíme, že tady může docházet i k daňovým únikům prostřednictvím umělého snižování odvodu daně z přidané hodnoty. S návrhem zrušit zákon o významné tržní síle tedy jednoznačně nesouhlasíme a naopak sociální demokracie přijde s dalšími nápady, jak ještě vylepšit zákon o významné tržní síle, jak ještě blíže přiblížit ty podmínky fungování obchodních řetězců na českém trhu situaci, která je normální v západní Evropě. Druhá poznámka bude na účet ministra zemědělství Bendla, který uznal svoje pochybení a pochybení svého ministerstva a oznámil veřejně po několika dnech velmi tvrdé kritiky, že vláda nebude trvat na části zákona o vodovodech a kanalizacích, jedná se o známou kauzu tzv. Přípojek. Připomenu, že vláda se snažila zavést takový legislativní stav, kdyby na občany byla převedena povinnost hradit
kompletní výměny a složité opravy vodovodních přípojek pod veřejnými prostranstvími. Já připomínám, že lidé vůbec neví, v jakém stavu ty přípojky v řadě případů jsou. Jednalo by se o náklady desítek, možná stovek tisíc korun, například u bytových domů a podobně. Nijak by nebyla zmenšena cena vodného stočného, kde provozovatelé samozřejmě od každého vybírají peníze na to, aby vodovodní síť byla v pořádku. Ukazuje se, že zjevně tady zafungovala vodárenská lobby. Ministr Bendl se nyní bojí veřejné kritiky, bojí se kritiky opozice při projednávání na půdě poslanecké sněmovny a tuto část zákona stahuje. Myslím si, že to svědčí o špatné práci ministra zemědělství. Jak si vůbec mohl dovolit takovouto úpravu předložit do vlády, do legislativního procesu? Nyní pod vlivem tvrdé kritiky opozice tuto část zákona Petr Bendl slibuje stáhnout. Uvidíme, jak bude vypadat reálný postup vládní koalice v poslanecké sněmovně. Pro případ, že by tato politická deklarace a příslib ministra Bendla nebyly splněny, sociální demokracie přijde s pozměňovacím návrhem, který příslušnou část zákona samozřejmě vyřadí. Tím pádem, jak si ten výsledný text zákona by neobsahoval pasáž o vodovodních přípojkách. Mě to vede k zamyšlení, jaké další legislativní paskvil ještě připravuje Petr Bendl pro naše zemědělce, pro naše potravináře a pro naše občany. Dlouho očekáváme novelu zákona o potravinách. Měla být dnes na programu vlády a premiér Nečas ji stáhnul z projednávání. Takže dnes se vláda nezabývala novelou zákona o potravinách. Podle našeho názoru je potřeba novelizace toho zákona jako soli. A tak se musíme ptát, neobsahuje také takové skryté tikající miny jako zákon o vodovodech a kanalizacích? Skutečně ví pan ministr Bendl, co předkládá a v čím zájmu budou ta ustanovení, která jsou předkládána v novele zákona o potravinách? A jaké další významné legislativní předlohy ještě bude muset ministr jménem vlády stahovat po té, co opozice najde chyby, budeme to veřejně kritizovat a následně bude muset dojít k úpravám ještě při projednávání v poslanecké sněmovně? To jsou otázky, na které by logicky české veřejnosti měl odpovědět ministr zemědělství Petr Bendl. Moje poslední sdělení, dámy a pánové, je avízo. Víte, že dlouhodobě usilujeme jako hejtmani o schůzku s premiérem, ministrem financí a ministrem pro místní rozvoj na téma evropských fondů. Naše žádost byla vyslyšena a dnes v 19 hodin se na úřadu vlády uskuteční toto jednání za účasti zástupců Asociace krajů pod mým vedením a za účasti zástupců vlády pod vedením premiéra Petra Nečase. Smyslem té schůzky je jednání o tzv. Korekcích, které jsou navrhovány v rámci financování regionálních operačních programů v České republice a také operačních programů řízených centrální vládou. Chceme se na této schůzce dotknout také budoucí finanční perspektivy a priorit České republiky na čerpání evropských fondů v letech 2014 až 2020. Věřím, že se posuneme o něco dál na této schůzce. My jdeme s jasnými věcnými argumenty, správnými stanovisky a věřím, že po této schůzce na úřadu vlády budete také informováni a vaším prostřednictvím veřejnost o tom, co se dnes podařilo eventuálně dojednat. Děkuji za pozornost.